Gnomeo a Julie se stěhují do zcela nové zahrady. Vzduch čistý! Není zcela dokonalá, ale je naše. Představ si, co všechno tu prožijeme. Hele, je tu bazén! Huhu! Jsem v pohodě! Pardon. Mankiny, to je nech... Už si skončil. Bublinková koupel. Pozor, lidi, všichni na pozice. Měli spolu žít šťastně až do smrti. Ale jejich svět je v ohrožení. Julie, trpaslíci jsou pryč. A pomoct může jen jediný trpaslík. To prašivý sádry! Jsem Sherlock Holmes, ochránce zahradních trpaslíků. Myslíte, kromě toho, co jste právě přerazil? Přerazil? Kdo je Šmankota! V roce 2018. Plnou parou předvočne. Trpaslíkům hrozí zkáza. Od režiséra Kung Fu Pandy. Tohle nesmí nikdo slyšet, ale zítra v noci nás rozdrtí. Rozdrtí? On říkal, že nás zítra rozdrtí! Připravte se na dobrodružství. Musíme se dostat přes řeku. Potřebujeme loď. To těžko, Sherlocku. V obřím pidi světě. Benny, naše další stopa je v parku. Naviguj nás tam. Sledujte modrou stopu, až najdete obří připínáček. Opatrně je špičatý. Použijeme převleky. Jdeme. Dva kupředu. Stát. Řekl jsem stát. Promiňte, to je poprvé, co jsem beverčí zadek. Št, odhalili nás. Sherlock Holmes. Takhle veverka zadkem nevrtí. Mankiny, můžeš to předvést. No jasně. Vidíš, jak to dělám? Vidíš to? Jo, chováte se jako zadek. Brzy v kinech.